branou i v jiných zemích. Tati už to vzítala. Připomeneme původní československou hymnou se symbolem našeho státu, státní vlajkou a nejznámější letoun, na kterém naši piloti bojovali, tedy anglický Supermarine Spitfire. Dovolte nám takto symbolicky poprvé vzdát ho všem těm československým pilotům, kteří za naši svobodu bojovali a kteří se jí nedočkali. Dva letouny JAS 39 Gripen. Tohle můžete vidět asi jenom tady. Asi jenom na Mladoboleslavském letišti, ale v každém případě je to unikátní kousek. Letoun z druhé světové války, nejstavnější letoun a s ním letouny České armády JAS 39 Gripen. Pohonou jednotkou je Walter Minor 43 a výkon pohonné jednotky je 2x77 kW, což je 105 koní. Ten se vám dnes ještě představí v bojové ukázce. Maximální rychlost křídel. Křídlo je celokovové poloskořepinové konstrukce, dělené u trupu. Na křídlech jsou zavěšeny motorové gondoly, do jejich zadní části se zatahuje hlavní podvozek. Stakové klapky jsou celokovové, dvoudílné, výstupné, štěrbinové a jsou ovládány hydraulicky. Ocasní plochy jsou rovněž celokovové. Stabilizátor je obdélníkového půdorysu a je zavěšen na posledních trupových přepážkách. Svislé ocasní plochy jsou dvojité a jsou umístěny na koncích stabilizátorů. Přistávací zařízení je tvořeno zatahovacím podvozkem se ředitelným příďovým kolem. Velmi, velmi staré, když si představíte, z které doby pocházejí,
Tak jsou to vynikající letouny a škoda, že možná se nevyrábějí ještě dnes, protože kdyby se do nich instalovali jenom motory, které budou mít o něco menší spotřebu, tak si myslím, že ty aerokluby důvodní dneska zase zradu přitáhly. Byl to jednak oba dva letouny, byly velmi příjemné na pilotách a poskoušali doskova jako hodně.